prosím tě, vymysleli na klukům, že prostě teď v říjnu budou mít vojenské plavání, to znamená prostě skočíš do vody a plaveš v uniformě. Jako teď v říjnu jsem si říkal jako drsný docela nápad. Jako takové celkem drsné, no, jako nikdo se s nima teda moc nesere, jako. No řeknu ti, že jako hodně brutální nápad, jako na rovinu. Mena, prosím tě. No, hodně na piču nápad. Mena, vyletěl jsi. Ty jsi za Ameriku, vole, fuck me. My jsme proti sobě? Jo, my jsme proti sobě. Mhm. Mena, a nás tady jako 7 na 7. Lukáš Prosecký je no more, jako. No, já jsem jmena vyskočil v jetu, protože jsem vyletěl do vzduchu a jako exploze a nic, a jak se bratři tak dívám, tak jako v mojem týmu jmena všecko na zemi, by the way, jo, jenom tak pro info tvoje, všechno na zemi, jako a jako že nikomu se do toho moc nechce, asi víš, jako že prostě prcat, no, jak se říká lidovi, jo, že jako hornety jsou na zemi a jmena u mě volno, kdybych chtěl, bratře, můj bratře. U mě volno. Kolem mě proletěly jety, jak to vypadá, ona na zemi, bojuje se? No já myslím, že už vidím tebe, jmena. Na zemi se bojuje. Jo. Prosecký Lukáš, vidím tě, no. Já ti vidím taky, jmena. Na paráku letíš, že? Jo, děláš si prdu, jmena. Přesně, jmena, ty jsi na Ečku, že? Jo, proč jsem ten si to tank, myslel? No. Proč jsem si to myslel? Prostě jediný borec, co ta... A hraje objektiv, jako no. Ale přesně. Jmena, proč jsem... Někdo mě píše na fucking Facebook, fucking right now, kurva, fix teď, jako. Jmena, jety na zemi, no já se nebudu rozčilovat, jmena. Ale jako teda ty servery nechápu. Nechápu, jmena, protože fakt jsem si říkal, všecko postavuju. A teda jako nikde nic, no. Přitom posledně tam byl rozehraný ten aftermat. Právě. Jinak, a to by mohlo být takové zajímavé. Jmena, co říkáš prosím tě na to, že... Že jo, tam to jsem, to už ani nepamatuju si pomalu, jak dávno to bylo, jako kolik roku tomu bylo. Jo. Vidím, že si někomu naprdeli. Ne, jmena, to jsem dostala naprdeli. Jmena, mám dotaz, prosím tě, co říkáš na to, že si politici musí zvýšit nutně platy o 15%? No, jako řekl bych, že jsou to čuráci, ale Babišova vláda by udělala to stejné, no, takže to mě to jako nechává chladným. Tato jména zmrazila právě, že? A tady ti to jména řekli, že kvůli tomu zmražení se teďka nutně... Jo, jména, prosím tě, soudci totiž řekli, že kdyby si zmrazili platy soudci, tak by to bylo protiústavní. Takže soudce ústavní ti řekne... Jasně, to jsou takové že... grindy pindy, jako. Soudce ti řekne, že je proti ústavní, že by si měl jako nenavyšovat plat, říkám, takže vy s těmi 200 tisíci měsíčně nevyžijete a musíte si to zvýšit, jmena. Nevyžijete, takže no, ano. Takže premiér jmena chudák prostě s 300 tisícama nevyžije, musí se mu to navýšit na 350. Jako, jmena, žet mě bratřenější... Chudák, fakt jako chudák. No jména, dávám tomu 10 minut, jako pokud se na tom serveru to nezmění, tak jdem pařit něco jiného, jména, já se to nechám lepit do prdele, nezlob se. Jo, jména, tady to stojí na tom serveru zatím momentálně jako úplně za starou jména vylízanou bylo, jako sorry. Tak najdi lepší, ne, to je jednoduchý pohodě, recept. Ne, jména, v pohodě ne, pokud to prostě nebude lepší, takže proč se budeme rapit tady jména, můžeme si hrát prostě Age, nebo cokoliv jména, to je v pohodě, jako. Ale že chápu, že pokud to je tady jména, že nás tak vydá půl na obrovském Firestormu. A ještě jména to je tak, že prostě naše jety jsou na zemi, technika je na zemi, tanky mě leží na spavnu a jako půlka týmu to nehraje a nevím co dělá. Jména to jako, když se fakt sejdeme párkrát tady za měsíc a to, že tu hru vypínají, tak evidentně přijde, že ta hra už jména umřela jako pocitově. Tak bohužel prostě no, tak jako, tak to hold jména je. Jo, jména, tak já si to chci ještě užít jako do finále. Jo, jména to já taky, ale prostě víš co, nechat se vyrypit do prdele tady. Piče helikoptéra, vole. A zdar, bratře. Fucking tank, ty vole, on my fucking ass, ty vole. To si děláš prdel?
Headshot, malé AKčko, 8x optika. Nekaj, nekaj. Fucking shit, you piece of shit, jako. Jo, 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 bratře, dobré, tak jsme si dali aspoň tady gunfight, jako já jsem na toto strašná lebe. Ale blbé je, že teďka nemám žádnou techniku, jako jmena, teďka jsou tady on fucking foot. Teď mě naklidně můžeš skočit ke mně, jestli teď mám volné místo v prohrávajícím týmu, brutálně. Jmena, já ti vyzvednu, chceš? Jo, jmena, naše tanky jsou na spavnu, jmena, takže jako nic moc, víš? Jmena, ty jsi v té budově teda na tom, co to je, Dčko, že? Na Dčku jsi. Jmena si na Dčku, já tě vyzvednu. Já jsem u vás, na Ačku. Dobře. Tak, let me help you. Jmena, kde jsi, já tě vyzvednu? Kde na Ačku, bratře, prosím tě? Mě musíš přistát, já ti to rád to, musíš přistát. Tak jo, tak jo. Už jmena, jmena, přistává, jmena, pojď, nastup si. No. To je sráč, ty vole. A já ti tam tak ale pěkně. Střelil jsem 3 RPGčka, trefil jsem tě ani jedním, jsem říkal, ty vole, mena, teď si, to není možný. Teď, mena, teď jsi u tebe, mena, mě to fakt svičnulo k tobě po haluzi, chápeš to? No tak sorry, tak já musím zavíhat, mena, jsem s tebou v týmu, by the way. Mena, mluvnulo mě to mena no, pro balance. Jsou velitelem sklady nějaké, tak se kurva fucking jasné. Připoje, ale z důdys. Mena, pojďme. Bratře, prosím tě, mohl bys mě říct, jména, já jsem zmatený, protože bratře, já hraju teďka za matičku Rus a jsou na prdeli flankeru, mohl bys mě to vysvětlit? Jako to mě přijde jako fucking, to mě přijde jména jako... Jména piča je tady na mě malá. LAVčko, jména, promiň, jména LAVčko, jména LAV kontakt, jména na Ečku, můžeš mě pomoct, prosím, na Ečku, bratře. Já jsem na Ečku, on v půd, bro. Dobře, jména, tak já tam jdu, já ho zkusím repertulnout, jo? Jinak na Ečku teda máme kontakt, jména, je tam, je tam. Jména, on tady jezdí a vůbec neví. Jména, vehicle není disabled. Je tady jména pořád, prosím tě. Ty seš kde? Na tom Ečku, jména, jo, jména, přepnu se k tobě, jenom ho zničíme. Přepuj se do Charlieho. Rozumím, squad. Joy. Na tom Ečku seš, díky. Jo? Jo, jména, na Ečku, kdybys mě pick upnul, máš vrtulník, nebo? Ne, to nejsi ty, že? To je fucking nepřítel, ty vole. Jemena, už tě vidím, díky. Nazdar. Ahoj bratře, můžem, díky moc, love you. Na Bčko, co tam? Jemena, pojďme. Jemena, Jirka velí, Fierer poslouchá. A proti nám, jemena, na Ačku tank, jasně. A jemena za náma Jet. Náš flanker, jemena na Cčku kontakt. Na Cčku je kontakt, jemena, ale dobře. Jména nalétává. Do baráku. Jména se střelím ho v tom dvory. No dobře. Jak, právě nalétává. Jak valíš? Jména, kde pak tě mám, ty vole, ty z něj utekl. Jo, vrtulník jména. Chceme ho? Jména, flag captured. Jména, kde tě mám? Ukradl nám jsou jeep náš. Tebou, tak... Cčko, Cčko. Jo, jdeme jména, tam jsme měli kontakt. Jo, je tam borec jména, kontext, vidím ho přímo před náma. Vidíš ho? Jména, kontakt, hituj ho. Označ ho, nevidím ho. Ty ho nevidíš? Počkej, označ ho, kvečko, kvečko, nevidím. Kvečko, tečkem, že jede, dostal ho náš chopper. Dávám si to na jednotlivé, jo? Běží. Jdeme na to. Hit. Na ráji, bleď. Skatina. Jména pak Ačko, co tě jo, to zabere? Jména, pojďme, 100% jména. Já si jenom potom musím převlíknout na outfit, protože mám za Rusko evidentně kaspickohranický jako outfit a to se mně moc nehodí.
Víš, jako ten Beirut 3. Jmena... Ženitka? Můžem. Ženitka jména ty vole tady naše a jako prostě nepřítel tady vesele pobíhá. Jmena, prosím tě, jenom jdu ti zaříct, vydržíš chvilku? Jmena, vteřinku se skovej za šutry, jmena, jdu za tebou. Jo, jmena, prosím tě, hra, jak hra u toho pana prstenu mobilního, nová sezona, všecko probíhá v pořádku, ale jmena, co chci říct, tak jmena, teď jsem začal potkávat jmena ty krakeny a vyle... Jmena, kontakt vpravo od nás, jmena, vpravo, prosím tě, ženitka. Jmena LAVčko, máme přímo u nás LAVčko, tady za tou jeskyní. Tak jmena, Boris do toho sype za jednu úroveň 70 tisíc dolarů. Já jsem si říkal, ty pičo. Já jsem říkal, ty vole, jako... Jmena, prosím tě, viděl, co se stalo? No, viděl, nechápu absolutně, co se stalo. Viděl jsi to, jo, prosím tě, jak mě to vystřelilo, jmena, jak mě to katapultovalo. Co to bylo? No, fucking dead, no. Netuším. Ty pičo, jmena, co to bylo? Já jsem si právě káknul jako normálně, že prostě najednou jdeš a najednou boomerek jako. Jména startuju v jetu, jo. Jako tady není stejně po čem střílet si myslím, protože fakt jako... Jména vrtulník, dobře. Tak vrtulník je dead. Překvapím nepřátelský jet, co ty na to? Do it, fucking do it. Tak jo. Jmena, prosím tě, označíš něho někde? Mhm, tak asi sudet. Jmena, prosím tě, tady někdo letá s LAVčkem, nevidím kde. Jmena target nepřátelský. Assault leží v rohu na zemi, kolona ostovka a čeká, kdo mu přijde do místnosti, aby ho zabil. Jmena. Dobře. Borec proti mě nalamoval s jetem, jako no tak asi týpek, no jako ten, to je hrdina. Jmena, prosím tě, jdu s tebou, já nebudu chodit sám, že tu mě to nebaví, jako sorry. Jmena. Aha. Prosím tě, jména, jako tady půlka severu se asi odpojila, protože jako... Jména, pojďme tankovou divizi, jestli nevadí. Jdem. One last time, jako víš co. Panzer division. Sorry. Jména, vrtulník před námi. Chceš ho označit, nebo... Je moc daleko zatím. Jména. Když tam ty včelky budeš posílat, teďka si to můžeme dovolit, tady není omezené ammo. Akorát na sebe upozorňuješ. Jmena, to je právě cíl tady v té hře teď. Já jmena si myslím, že teďka není moc o to jako o co stát, aby jsme byli undercover jako. Už klesá. Jmena, jdeme na Dčko? Ečko. Dobře. Vrtulník furt žije. Jmena, jde po mně vrtulník. Právě mě jako misa, jo? Jo, jmena, ten vrtulník po nás jde. Jmena, TV misel po mně jde. Jo, jmena. Nevím, jestli... Pejzer jmena. Mhm. Jmena, tak budem spolu teda v tom tanku, jo? Jmena, ty žiješ? Já jsem na připoju k tobě, jo, teda, prosím tě. No, nežiju, ty vymysl, jo. To si děláš prdě. To je to, že jmena, fucking alone. Jmena, tak jdu za tebou, jenom prosím tě naramuju, jo? Vendetta trošičku. Ty piče, co je? Aha, horný hornet. Igla, vrtulník down, jmena. Jmena na ten, připojil se k ním, jmena ten, připojil se k ním. Jo, ty jsi jmena dead, no počkej, tak... Nejsou. No právě, že nejsi, jako hele, že jsi on food, no tak jdu s tebou, jmena. Ale jsou on food, mimo vehicle, fucking cracked, jako.
Mena, tady vidím vehikl, tak pojď, jdeme si na spaven. Nebudem si střílet kluky do hlavy, na to jsou tady experti jiní. Mena, počkej, však jsme za Rusko, my jsme Česko ovládali, ty jsme za spíči, jo? Tak jo, nevadí. Bratře, nastupaj. Mena, do piči. Mena? Vidíš to tak, jo? Ruska, rekt. Ty jsi rekt? Mhm. Jo, mě zabil. Mena, nevadí. Víkám again stronger, ok? To je kolonel stovka v LAVčku. Mena, kolonel stovka v LAVčku a má 0 hvězd, ty vole, tak já nevím. Mena, zkusíme chopper? Jo, chopper, no, zabil mě znova. Mena, jsem se mu tam spavnul a tím Karolem jenom sračkoval. Mena, tak pojď ke mně do chopperu, co ty na to? Jo. Let's do this. Zkusíme, no, Mena, víš co? Jako Mena, asi názor sračku je, že dalej, můžeme to vyskoušet. Na tom Ečku jdeme, na tom Ečku. Mena, no to asi nic, no. Piču. Hmm. To bylo rychlý, no. Mena, tak prosím tě, já vezmu tank, ty vezmi LAVčko, zestřel tady tohoto zmrda a bude to v pohodě. Co myslíš? Let's do this. LAVčko mi nikdo zabral. Sedí na spavnu, nic v tom nedělá, OK. Hmm. To je dobrý. Mena, jsou s tebou, jo? Mena, vpravo je ten útočící jet. A potom Mena by to zaklidně jedný AJ, jestli chceš, protože tady ta hra je fakt trošku umřetá, no. Jako 5 na 5 Mena v Battlefieldu není moc teda. Možná bych klidně zkusil najít jiný server, protože to je takové jako opravdu no, pozemné. No, říkám, jako to je prostě Mena, vyjistíme time, víš, že jako na toto nemáme moc čas právě. Jo, tady Mena jako 5 na 5, ty vole, ze Firestorm only. Nic extra, no. Na rovinu jako, no. Mm. Toto hodně změním, že? Mena nalétává znovu. Mena, vrtulník pravo, chceš ho sundat? Mena? Fire, ano. Vystře... To jo. Si děláš prdě. Ne, neskriozně. Fucking helikoptéra, právě já proto jsem viděl, já to tak miluji. Já jsem viděl, jak to za to vyletělo a říkal jsem si, ty vole, to jako on vystřelil flary, říkám, to musí mysnout, ty vole. Mena, za náma je jet. Viděl jsem ho. Furt nalétává. Likviduje brutálně všecko, co vidíme na LAVčko, tanky, všecko. Mena LAVčko, máme na C-čku. Tank? Nice, pojďme na ňo. Mena nice. Je pryč, utekl Mena. Pravo utekl jo, do budovy. Sypu. Zabij ho. Mena, vydrž, přebijím. Vidím ho v budově furt. Tady je, pravo. Mena, trochu nevyjeď, díky. Dobrá práce. Direct, mám ho. Skvělá práce, bratře. Přepínám se zase do spotera. Jo. Vidíš něco? Jet. Hořící byly. Jo, Mena vpravo, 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 prcej mě. Mena, jet, Mena vpravo. Blázen, Mena, pojď vpravo, pojď. Pojď. Má je to tam, trefa, nebolku, jo. Dobrá práce, kamaráde, teďka nás zavezeš do Savýho baru. Zase píču, jsme na pohodě, já ho označím. Nevím, jestli chcou, protože já na něho nedostřelím. Co to? Mena, něco po nás, Mena, opravuj tě, jo? Tunguska, ty vole. Děláš si pičo, Mena. Viper, ty vím, spal. To nemyslíš, že... Zezadu Tunguska a zepředu Viper. Mena, jo. Ten TV missile byl ze základny, jo, jen tak by the way. Ta helikoptera se dělá na zemi, jo. Mena, vehicle disabled. Sundal jsem Abrams. Dobrá práce. Už se opravuje, Mena.
Jmena, to je smutné, když jsou v tom alone, no, prostě my si stoupneme tady spolu prostě do tohoto, jako, a má to účinky, no. Jmena, Chopper, já jsem to namrdal do slupku. Jmena na tom Dčku je prosím tě Chopper. Já jsem se jmena rozjebil o slupek. Jmena hovering, jmena na Dčku je prosím tě LAVčko. Je tam vrtulník, co střílí ty misaily a kryje ho. Jmena v helikopteru se můžeme asi vysrat, co jako. To asi nemá smysl jako. To ve vzduchu dva jety helikoptéra, to vyletíš a skončí rozhodně. No právě. Jmena, prosím tě, rozlišit tank ze vzduchu, ale trošku jinakším vzduchem. Víš, jakože napadáku na něho spadnu tím, napadáku na něho spadnu. Jmena, na dálnici je tank, jo, jestli chceš jmena jenom. Do mě ten střílí ten Viper normálně ty vymyslel ze základu. Jo, však jo, však ti říká. Kurva, to mě tak sere, jako. Jmena, ty jsi v čem, prosím tě? Jmena dva tanky, pojďme teď fightovat. Po smrti, jako. Výborně, jmena, prosím tě, takže, no, teda jako nevýborně, ale jmena, jsou tam panzry proti nám, jmena dva, jmena, tak pojďme jako bojovat trošku, sakra. Jmena, no já boju, na rozdíl od tebe z 0 kilama, hochu. Pičo, prosím, jako. No, teď se podívej na skóre, vole. No. Jmena, na silnici jsou dva tančíky, tak pojďme pro ně. Jdi za mnou? Výborně, jmena. Panzer Division v akci, jedem. Tak, jmena. Jmena, prosím tě, Chopper proti nám. Jasné, už jmena, už jede. Jmena, přestává se mu točit vrtule, ti říkám, jo, letí. Je tam. Jmena, utíkám k tobě, jo? Jmena, kde jsi? Jo. Jmena, honem, musím k tobě, jdu po nás. Jmena, pojď. Jet. Jdu k tobě, jdu k tobě. Zezadu jet. Oprav... To si děláš, piču. Jmena, mě to hitlo do ksichtu. No ty vole. Nalítává jet a do toho helikoptéra. OK. Jmena, tak jdeme do transportního toho, ne? Jmena, technika veškerá na spavnu, proč? No, dobrá otázka. Bolec v ní a idlí. Jmena, vidím vrtulník, jo? Jmena, letí na nás TV mysl, jmena. Jmena, OK. Jmena 5 minut, jo, pokud to bude v tomto stádiu. Upozorňuji jenom tak jako, a potom jdeme něco jiného. Troše, tak jako za nás nemá kdo hrát, jsme o jednoho hráče slabší a ten jako... Jmena, o tom to není. Tam jde, jmena, spíš jako mě sere to, že tady je veškerá technika na zemi, jmena, nevím, jestli se toto jsou close quarters, ale jako dobře, no. A hlavně jako jména nikomu nevyčítám, že má skilly jako tady s TV myselama a ze vším, to je v pohodě. Jména, pojď dostaneme ho, pojď, bude prdel. Nevadí, no. Jména. TV mysely, raket poli z Chopperu, raket poli. Super Hornet mě zabil v baráku, jo. V baráku. Takže já končím, jo. Tak to jako já nebudu jako, ne. Jmena, prosím jako tě, udělej něco radost. Prostě zeď, jako jmena, tak teďka odchází poslední ze serveru, jmena, tak jo.